Koupil jsem si 3D tiskárnu. Je tak neuvěřitelně mrňavoučká lodička, já jsem si myslel, že bude spodek té lodičky to, co je okolo, ta linka, ale ne, ona ta lodička je jenom ten vnitřek, taková úplně titěrná. Mimochodem i takhle titěrná lodička zabere 2,5 hodiny. Wow. Spotřeba tiskárny je taky docela fajn, protože z těch 150 jde 20 míníč, 20 nabíječka na foťák a 10 světlo. Takže 100 W, to je pohůdka. Když to zrovna nahřívá tu plotnu, tak je to zhruba 250 W, což se taky dá zkousnout vzhledem k tomu, že to nahřívá jenom chviličku. Mimochodem, co mě ale sere, tak jsem to nějak zmršil s vlastně s nastavováním offsetu Z-ový základny a tím pádem tady ten zatracený škrábanec jsem si tady vyrobil, protože ta tryska najela až do toho skla a než jsem to stihl vypnout, tak tady udělala ten škrábanec, no. Nevím, sledoval jsem nějaký návod na YouTube, tam to nějak udělali, nějak to vyrovnali a já jsem to měl tak nastavený, že prostě ten papír tam šel jen tak a když jsem to zapl, tak to najelo přímo do toho skla, nevím proč, nevím, co jsem s tím dělal blbě. Asi půl hodiny, co se to tiskne a jak vidíte, je to úplně vřití. Z nějakého důvodu to přestalo tisknout, jako úplně. Vzhledem k tomu, že je půlnoc, tak to vypínám a uvidíme zítra. Jinak můj takovej tip je, že tady ten šmejd, co oni k tomu dodali, není PLA, ale je to ABS. A tím pádem se to snažím extrudovat na strašně malou teplotu. To je takovej můj jako odhad, vzhledem k tomu, jak se to chová. Musím ale říct, že ta část, která se vytiskla, tak je hrozně pěkná, jako jemňonká, detaily, žádný prostě chyby. Jo, je moc pěkná, ale prostě pak to najednou přestalo týct z té trysky a prostě nezdar, nevím proč. Zkusím pogooglit, jestli ta špula, co s tím přišla, není ABS, ale nevím, proč by s tím posílili ABS, když nejběžnější tiskový materiál je PLA, ale tak budíš. Takže třetí pokus je zase neúspěch, jak vidíte, vlastně původně to bylo tady, nicméně lodička upadla. To je úplně nádherný, vůbec to není rozvlákněný, jemňonký, přesný, úplně paráda. Teď ještě aby šli vodila. Nějaký rysovací přípravek, toto je strašný, jestli to budu vyrábět ještě někdy, tak si vytisknu nebo vyrobím ze dřeva nějaký rysovací přípravek. Tak jo, máme 3 nožičky, jdou krásně ohejbat, už nám zbývá jenom dotisknout tu hlavu a máme hotovo.